na rozdíl ode mě, takže teď jsem si ji přepnul někomu úplně jinam. Kdybyste to nepoznali, tak to má být jakože 12. A já vám zahraju písničku, kterou jsem napsal. A už to jste tady slyšeli, já jsem chtěl napsat píseň o fazolích a rovnou vám řeknu, že se mi to nepovedlo, protože ty fazole tam jsou akorát na začátku a pak je to po věcech zcela nesouvisející. Jistou roli hrají fazole, auta s hvězdou žádnější, a taky mívám bordel na stole, a když dlouho spím, tak je milý. Mám rád Mozarta i Dvořáčka, Nirvánu i Beyoncé. 8 let jsem chodil do Ačka a na tím kluž jenom C. A většinou mám slabý refrény, za to silný kuře na víně. A co mám ženu, kašlou na ženy, jen ta moje baví mě. A většinou mám slabý refrény, za to silný kuře na víně. A co mám ženu, kašlou na ženy, jen ta moje baví mě. Co taky rád bych dal, prostor jemné úvaze, i když mi radíš, abych se v tom nevrtal, jenomže já už to mám v povaze. Když najdeš víru, co tě svazuje, mysli dobře, povídám. A teď život kam se neujal, a dnes zůstal s potom sám. A většinou mám slabý refrény, za to silný kuře na víně. A co mám ženu, kašlu na ženy, jen ta moje baví mě. A většinou mám slabý refrény, za to silný kuře na víně. A co mám ženu, kašlu na ženy, jen ta moje baví mě.